Dobrý den, já jsem Václav Kurel. Vítám vás u podcastu projektu Karbonek. Dnes se snažíme o návrat života a uhlíku do půdy podporou regenerativního způsobu hospodaření. Já jsem si k mikrofonu pozval Denisu Tomáškou. Dobrý den, Deniso. Dobrý den. Budeme si povídat o permakultuře a regenerativním zemědělství. Má totiž to hodně podobné principy. Jen permakultura je určená spíše pro drobné pěstitele a domácnosti. Denis je velkým odborníkem v tomto oboru v Česku. Věnuje se oboru už asi 20 let a základy permakultury vystudovala přímo u jeho zakladatele, byla Molisna. Dnes řídí Permakulturní institut a vede odborné kurzy permakulturního designu. Deniso, vím o vás, že vaše profesní kariéra původně směřovala k profesi psychoterapeuta. Vystudovala jste medicínu a psychologii. Jak jste se dostala k permakultuře? Já jsem měla vlastně od malička vztah k zahradám a pořád jsem chtěla něco pěstovat, ale protože jsme se odstěhovali do Prahy, tak jsem na to nějak zapomněla, prostě to odešlo a vydala jsem se tady tím letím směrem. Ale potom, když jsem měla děti, vlastně když se odstěhovala jsem se na Moravu, Porodila jsem první dítě, teď mám čtyři, hmm. a, a začala jsem jako vnímat vlastně tu situaci, která je v tom, jak se hospodaří s půdou, jak se zásobujeme hmm. potravinami. Bylo to v době, kdy začínal být hodně populární vlastně se učilo o peak oilu, o ropném zlomu, takže jsem začala jako vnímat to, že se Směřujeme někam, kam úplně já bych nechtěla, jako aby moje děti vyrostly do toho světa, tak jsem začala hledat způsoby, jak s tím naložit. A vlastně na základě toho potom jsem se vydala jednak na, na kurzy prostě permakultury. Měla jsem to štěstí, že jsem natrefila na takový základní velký intenzivní kurz permakultury s Billem Molisnem a Jeffem Lotnem v Turecku, že jsem nemusela, protože oni jsou Australani, že jo, nebo byl Molisen je Australan, takže jsem nemusela lítat do Austrálie, Turecko je přeci jenom blíž. A pak jsem šla studovat do Mělníka, kde je zahraniční akademie, abych si srovnala prostě ty odborné znalosti a dala jsem to dohromady a vlastně od té doby, což je kolem toho roku 2000, tak tak vlastně se snažím jako jednak pomáhat lidem s návrhama zahrát a hlavně učit a vlastně propagovat permakulturu jako systém, který může víc k tomu, že budeme žít udržitelně tady, protože ten způsob, jaký se praktikoval do teďka, úplně udržitelný není. Už jsme několikrát použili ten pojem permakultura. Můžete tam prosím vysvětlit, co to vlastně znamená? Na čem je to postavené? Permakultura je geniální uh, systém designu, uh, kde vlastně spojujeme přírodní principy, uh, nějakou letitou praxi našich babiček, uh, dáváme to dohromady a vlastně se snažíme vytvořit nějaký systém, ve kterém budeme si pěstovat jídlo, budeme uh, z toho mít i další vlastně. Naše potřeby naplněné, protože nepotřebujeme jenom jídlo, potřebujeme spoustu dalších věcí k životu. A děláme to způsobem, kterým by to dělala příroda. Takže se pouštíme do takových věcí. Permakultura je stará, vlastně 50 let zhruba, ale ty kořeny její sahají mnohem dál do minulosti a vlastně my se snažíme, nebo ten, ten cíl byl opravdu, aby lidi eh, žili udržitelně na planetě, aby skončilo eh, ty, ty chemicko-průmyslové způsoby hospodaření, eh, a spermakultury. potom eh, vyrostly další eh, směry, nebo takové jako větve, které vlastně se vyvinuly do regenerativního zemědělství. Protože původně permakultura opravdu byla jako systém spíš hortikulturní, to znamená systém, který se věnuje zahradám, menším pozemkům a vlastně takové soběstačnosti jednotlivce. Ale v průběhu času samozřejmě vznikly otázky, jak teda ale zásobit lidi ve městě, jak, jak nasytit všechnu tu populaci, která narůstá. A tam tam nastoupilo nas regenerativní zemědělství, vlastně, které v dnešní době prostě prostřednictvím experimentů, dlouhodobých už směřuje k tomu, že bychom opravdu se mohli dostat tam, že nebudeme tu planetu devastovat tím, že potřebujeme jíst a potřebujeme se oblékat a tak dále. Já bych si měl jako. Podívat, jak to vypadá prakticky na, na permakulturní zahradě. Mm -hmm. Klasicky si dokážu představit takovou tu zahrádku, kde uh, je hodně slámy, uh, je to hodně zamloučované, mm -hmm. uh, není to žádné hezké řádky cibule v, v holé půdě. Uh, čem je, z čeho to vychází? Nebo jaké jsou ty, tyhle ty vaše zásady? Tak ta, ta představa toho, že máme. Zahradu plnou slámy a vlastně tam nejsou řádky, tak vlastně vychází z toho, že dřív se to takhle dělalo. Ale v dnešní době ta permakultura nebo její principy vlastně jsou využívané i na menších farmách a na místech, kde se hodně produkuje, opravdu, protože jako cílem permakultury je vypěstovat na co nejmenším místě co největší množství, věcí, které potřebujeme, tak, abychom mohli nechat ten zbytek té přírody tam někde daleko, abychom ho nezatěžovali. Jo, když máme nějaký malý prostor, který, je nám, který máme v moci, tak abychom ho opečovali způsobem, který je prostě při, příznivý přírodě, neníčí, naopak ji regeneruje tak potom tam někde dál může prostě být velký prales a, a vlastně se ho nemusíme dotýkat. Ale tím, že vlastně jsme se dostali do stádia, kdy potřebujeme intenzivní produkci, tak některé způsoby, které se používaly dřív v permakultuře a ještě se dneska používají na nějakých menších projektech, jako je třeba mulčování tou slámou nebo tak, tak už se tolik moc nepoužívají. A vlastně ta zahrada nebo ta farma, když si představíme nějakou zeleninovou farmu, tak může vypadat úplně jako konvenční farma hmm. zvenku. Jo? Budou, budou tam řádky, budou tam prostě záhonky, budou se tam někde pravděpodobně pás zvířata. To, co je jiné, je to, že se určitým způsobem pečuje o půdu, to, že se určitým způsobem zachází s vodou, jo? že tam je vlastně zatím za, za nějaká myšlenka. Jo, permakultura vlastně není vidět, je, jsou to neviditelné věci v tom systému. Eh, takže my můžeme mít záhony, které budou prostě rovné, budou v nich řádky, budou hnědé, pravděpodobně, ale nebude tam obnažená půda, mm. Jo, protože budou zamul, zamulčované kompostem. Takže ty principy, jakože zakrýváme půdu, něčím přírodním, že hospodaříme s vodou, ten je naprostý imperativ, jakože sbíráme dešťovou vodu a vlastně jakoukoliv vodu používáme na tom pozemku, tak velmi pečlivě oni ní přemýšlíme. To, že se snažíme zapojit zvířata do toho systému, tak ty jsou vlastně stejné mm -hmm ale na té zahradě to může vypadat nějak. Může tam být v zahradě, lidi většinou chtějí tam mít i květiny v těch záhonech, aby to bylo pěkné, eh, ale na té farmě to může vypadat úplně stejně jako no, nějaká konveční ne, ne. farma, ale při blížším pohledu zjistíte, že vlastně je to úplně jinak. Já myslím, co, co vnímám, že co má opravdu společné permakultura, nebo jste říkal, že to vlastně vychází z toho stejného, uh, z té stejné filozofie, že se snaží o návrat života do půdy, nebo návrat, aby byla ta půda živá. Aby tam fungovala ta půdní mikrobiologie, bakterie, houby, aby plnily svoji funkci, svoji přírodní funkci. Aby fungovala ta symbioza rostlin, bakterií, houb. Aby tohle nebylo nějakým sem ničeno člověkem a jeho zásahy do půdy. Chápu to správně, je to tak? Ano, určitě. Určitě, protože tím, čím víc máme života v půdě, čím víc máme uhlíku v půdě, tak vlastně tím víc nám ta půda dokáže zadržet vodu a zase podporovat ten život, který tam je. Hm. Takže když chceme mít zdravé rostliny, vlastně zdravé potraviny pro nás, tak je naprosto zásadní, aby v té půdě to dobře fungovalo a vlastně. Ty rostliny budou vyživené dobře, bez toho, aby jsme tam dávali jakoukoliv chemii. Hmm. Jo, jenom když tohle to dobře zvládneme. A, a to vlastně ty principy, které jsou takové ty praktické, jako nemít tu půdu obnaženou, holou, uh, nepřeorávat ji, nerýt, nezasahovat hmm. do ní mechanicky, uh, mít ji maximálně pokrytou, buď to něčím živým, nebo nějakým můčem, nebo... Uh, Kompostem, to je vlastně taky podobné, jak, jak v tom regenerativním zemědělství. Že? Je to tak? Ano, je to, je to podobné, nebo jak jsem říkala, některé směry toho regenerativního mm -hmm. zemědělství opravdu přímo vychází z permakultury. Jo, Ještě jsem zapomněla říct, a to mě připadá docela zásadní, že v permakultuře, jako v systému designu, je vlastně takový, takový základ, a to je permakulturní etika. Jo, která vlastně souvisí s tou udržitelností a souvisí s tím, že opravdu chceme těm našim dětem předat planetu v nějakém stavu, tak to si myslím, že a to, to přejalo částečně i regenerativní zemědělství, že se snažíme pečovat o zemi, pečovat o lidi. Sdílet ty nadbytky, které máme. A vlastně tohle je trošičku jako přesah na rozdíl od regenerativního zemědělství, že permakultura se snaží zavzít do toho designu i tu komunitu, mm. jo, takové ty širší vztahy, jo. Nicméně o, o, opravdu to, že pečujeme o půdu a ty principy permakultury. Je to opravdu péče o půdu, výborné hospodaření s vodou. Zatím jsem jako nepotkala systém, který by měl nějak jako propracovanější způsob, jak nakládat s vodou než, než permakultura nebo respektive jaký line design. A e, práce s těma zvířatama je, je taky no. velmi důležitá, protože ta půdní biologie, na který závisí ten náš výnos, je přímo navázaná na to, že se na tom pozemku ty zvířata nějakým způsobem vyskytují. Hmm. Buď to máme je přímo v těch místech, kde potom budeme pěstovat, a nebo sbíráme ten jejich hnůj a pak ho kompostujeme a dáváme to na ty záhony. jo, Protože udržet vlastně výnosy na pozemcích, kde ty zvířata nejsou, tak je velmi obtížný. Jde to, ale hmm. je to velmi jako uh, náročný na práci. Vlastně, takže jeden z těch stěžných principů je opravdu důraz na biodiverzitu. Ano. Uh, už, že to samo podporuje ten život a to, aby to vlastně všechno mnohem více prosperovalo v tom zem, regenerativním zemědělství, je to také, ale vlastně hůř se to aplikuje. Ještě ta kombinace toho, uh, toho velkochovu dobytka a velkoprodukce té, té rostlinné. No, v tom menším se to asi integruje o něco, o něco lépe. No. Mm -hmm. A mně se jaký moc líbí ještě ten důraz, jak vy říkáte, na komunitu a na to, aby tam byla část ponechaná divočině, aby tam byla část té zahrady prostě nechaná, ponechaná sama sobě. To, to pak je úžasné, kde člověk pozoruje ten život, že jo? jak když uh, se tohle to může uh, krásně tam rozkvést a člověk vidí spousty hnězů a, a ptáků, které se, se koncentrují nějaké takovéhle divočině. No. Je tam jedna věc, která vlastně je takový jako limitující faktor tohohle toho všeho a to, že je to něco, co nemůžete udělat a je to hotový. Hmm. Jo, protože vy vlastně vytváříte, když se vytvářejí permakulturní pozemky a i ty regenerativní pozemky pro regenerativní zemědělství, tak se vytváří celý ekosystém. Jo, vy vytváříte prostě místo, kde budou růst jednoleté rostliny, ty zeleniny, pak vytváříte místo, kde bude nějaký jedlý les, třeba mm. nebo se tam prostě na, na farmě pěstují keře, bobuloviny, pak máte sad, eh, pastviny nějaký a teď se to všechno jako. a teď to založíte a ono se to jako vyvíjí. Jo, ne, ne, není to tak, že by se to začalo, udělalo a je to hotové, ale vyvíjí se to a vlastně. Eh, my v permakultuře klademe velký důraz na to, abychom pozorovali, co se na tom pozemku děje, abychom vlastně reagovali na ty změny, které tam jsou, a šli s nima a vlastně proměňovali se, protože když dneska založíte nějaký, nějakou zahradu nebo nějaký pozemek, tak za deset let bude vypadat úplně jinak. Jo, a je potřeba se tomu neustále přizpůsobovat. Jo. Já teď vím, budu mít ještě několik takových opravdu jako šťouravých otázek. Jo. Prakticky, jak když nemůžu zlít zahrádku, jak tam mám uh, sázet brambory? Mm -hmm. Brambory... Uh... Jdou poměrně jednoduše v malém měřítku. Úplně si nedovedu představit, když, by se, když bych měla osázet třeba 5 hektarů bramborama tímhle tím způsobem, tak to. Ale brambory se dají normálně pěstovat. Buď to v seně, uh -huh. že dáte vlastně ty, ty hlízy bramborový, tak je dáte na zem, přikryjete to uh -huh. senem a ono to proroste a potom to potom to normálně funguje, plodí v pohodě, nebo jsou lidi, kteří opravdu pěstují brambory jenom v kompostu. Jo, že je silnější vrstva kompostu, mm -hmm. ono to máte, protože to vypadá... Jakože položím na půdu a přikryju to kompostem. Ano, jo. Jo. Uh, Ono to vypadá jako, že uh, je to hlína, na tom záhonku, ale vlastně na těch permakulturních záhoncích opravdu neuvidíte holou hlínu, mm -hmm. jo, holou zeminu. Yeah. Vždycky tam bude nějaká vrstva na tom. A, a tímhle způsobem se dají ty brambory vypěstovat poměrně mm -hmm. jednoduše. Když máte dobrý kompost, tam je ještě důležitý, že vlastně když děláme kompost, tak na to, aby jsme měli dobře zamoučovaný ty záhonky, tak potřebujeme, aby ten kompost prošel takzvaně horkou fází. Mm -hmm. jo, to znamená, že se zničí všechny semena plevelů mm -hmm. e, v tom kompostu a, a potom se vám usnadní ta práce s tím v celou sezónu, protože nemusíte tolik plít, jenom vlastně plejete mm -hmm. to, co tam na e, nafouká vítr, zhorá, což je výrazně méně, než když máte prostě nějaký kompost, do kterého se vysemenili různý plevele. Ja. A jak a, sejete vůbec mrkév? A, a Normálně do toho kompostu. Do všechno, toho kompostu. všechno do toho kompostu. Když jsou nějaké větší projekty, tak se dělá to, že, když potřebují třeba tu mrkev nebo tak, protože ta půda by se neměla obracet. Jo, to je naprostý základ, protože ta půda je celý obrovský ekosystém, který vlastně je ten život v té půdě, je závislý na těch podmínkách, které tam hmm. jsou hmm. a jakmile je změníte, jakmile otočíte tu půdu, tak najednou ty bakterie a houby a všechno je, jednak se dostanou na vzduch, což jim nedělá dobře. Jo? Dostanou se na slunce, což jim vůbec nedělá dobře. A vlastně se z vrstvy, na kterou jsou zvyklí, dostanou do úplně jiné vrstvy, hmm. kde, kde zemřou. Jo, Takže na, ta půda by se neměla obracet. S tou mrkví je to tak, že normálně poroste zase v tom kompostem zamurčovaném záhoně, nebo děláme to, že když jsou nějaký větší plochy a potřebujete pěstovat toho víc, takže se tam dá buď to nasekaná sláma nebo seno a, a vlastně se udělají jenom řádky kompostu. V tom, na tom políčku, mm -hmm. jo, že, se to, že se tam nasejou ty semínka do toho a ono to potom proroste a normálně jo. v pohodě to funguje. Ale to znamená, že vy tam přidáváte ten kompost každý rok, takže mi narůstá ten záhonek? Ne, ne, ne. Ten kompost se spotřebuje. Mm -hmm. Protože ten kompost, vlastně e, ty mikroorganismy i makroorganismy, které žijou v té půdě, tak oni ho používají jako svoji potravu a oni si to zapracují do té jo. půdy. Jo, to znamená, že vy, když tam dáte v zimě někdy takovouhle vrstvu kompostu, tak tam přijdete na podzim a už tam skoro nic nebude a můžete mm -hmm. přidávat mm -hmm. znovu. Jo, takže to dám, dám Tam vlastně vrstu, tím vrstu se dostává ten, ten uhlík no. do té půdy. jo? Mm -hmm. Protože ono se to spotřebovává. Jednak se to trošku rozloží tím, že na to svítí to slunce, samozřejmě, protože sluneční záření prostě ty uhlíkaté sloučeniny eh, rozbíjí, eh, ale eh, vel, většina toho je zapracovaná prostřednictvím žížal, drobných prostě různých pišišorů. Vlastně, takže základ je teda, že na tu zeleninu. Si to představím na podzim, tam dám čerstvý kompost, potom na jaře si tam udělám normálně řádek tady do, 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 do té vrstvy toho kompostu a tam normálně vysiju zeleninu. A, a co pak vlastně už zase řeším s plevelem? Nebo jak, jak pak tam, se ten... pleje když ten kompost, jak jsem říkala, když je kvalitní, tak mm. toho pletí není, já mám zahradu, nebo u domu máme záhony asi na 50 metrech čtverečních a mám to prostě za půl hodiny vypletý. Jo, takže to není jako, že by to bylo nějaký zarostlý tím plevelem. Když jsou zase větší pozemky, tak se používá speciální mutika, která vlastně je jenom, jenom list a podřezává se ten plevel, když je ještě mm -hmm. malinkatý. Mm -hmm. Jo, tam je důležitý zase, abyste nechali ten plevel narůst do velké velikosti, protože pak ho vytáhnete a s ním vytáhnete i ty kořeny, na kterých je ta půda přichycená. Mm -hmm. A ty semena, které tam jsou, tak se vám vysypou kolem. Yeah. Jo, takže když máte malinkatý plevílky, tak se to jenom podřízne, ono to tam zemře a je to v pohodě. Jakmile to necháte utíct, tak vlastně je to problém. A když vám třeba. Dýni, tak kolem toho trocha jiný zeleně nebo plevelé to asi tak nevadí? nebo? To nevadí. To nevadí a ty dýně většinou e, pěstujeme prostě někde u kompostu nebo, jo, protože jsou to velikánský rostliny, uh -huh. které zabírají spoustu místa e, nebo když prostě někdo má možnost, tak se dávají, že ho na hromady hnoje, protože snesou vlastně to množství toho dusíku a toho horko, který tam je, který tam vzniká. Eh, ale celkově já bych chtěla, aby prostě bylo jasný, že ne, permakultura neznamená, že ta zahrada je binec, jo? že to můžou být úplně jako krásně hmm. vypletý, čistý záhonky, který eh, fungují úplně stejně, jako byste viděli jo, na nějaký jo, jo. velmi opečovaný, velmi opečovaný eh, konvenční zahrádce. Eh, ale pravdete. přitom je to přátelský té půdě. Dobře, že to, to říkáte, že možná někdo to může mít taky v paměti, že viděl nějaký obrázek zahrada, mm -hmm. která vypadá k džungle, že to je permakulturní zahrada. Takže ne, nemusí to tak být. Může nemusí to být to taky tak být. jako hezky uspořádáno. No. no. no Okulahodící, tak ano. jako modernímu. Co, no, tak každý, čo, co, každý tak, má jiné i, oko. <laughs> jiné oko, ale jiné může, výbaní, může no. to být tak, že když má někdo potřebu uh, mít velmi jako zorganizované věci a <laughs> tak to může tak být. Dokonce, jak jsem říkala, tak na těch farmách je to žádoucí, protože tam potřebujete mít jako přehledný terén, když se vám někde prostě vysemení nějaký plevel, tak potřebujete hned vědět, že to tam je potřeba opečovat ten kousek a takže... Jo, je možný mít plně upravenou. Co vy jste vlastně taky zmínila na začátku, že ty výnosy z permakulturní zahrady jsou vlastně stejné nebo nejsou rozhodně menší než na nějaké jako tradičně obhospodařované zahrádce nebo farmě, kde se využívá chemie. Ten důraz je vlastně na tom kraji úplně stejně. Vy jste říkal, že vlastně i na menší ploše, aby byla intenzivní produkce. Je to tak a je to dokonce tak, že tam, když jste na malé ploše opravdu, tak si s tím můžete pohrát a můžete tam mít i větší výnos, než by měl nějaký konvenční zahrádkář, protože tím, že nerijete. vlastně tady je praxe taková, že na podzim nebo v zimě se ty záhony poryjou, na, na, na jaře se osijou, osází a, a takhle je to, máme vlastně jenom to léto na to pěstování. <tězí> Ale v permakultuře, v tom systému bez rytí, vlastně můžete udělat to, že tam na podzim, protože nerijete, tak tam jenom nandáte ten kompost, zasázíte nebo zasijete do toho něco, co přežije tu zimu. Mm -hmm. Já takhle pěstuju špenát třeba, mm -hmm. který vyseju na podzim, on vzejde, sedí v té zemi přes, přes zimu trošičku malinko, když je světlo hodně a e, teplejc tak roste. Takže můžeme i přes tu zimu sklízet a na jaře vystartuje. Takže e, vlastně, když bych vysívala, nebo já to dělám, že ještě potom na jaře vyseju dvakrát mhm. další špenát, máme velkou spotřebu špenátu, e, tak. E, tak už ten, zimní, ten podzimní špenát Může už řastný. je veliký, jo, už ho sklízím a to. Jo, a tím, že ty záhony nejsou rytý, tak vlastně mm -hmm. je to úplně klině možný. Jo, A když vím, že ten špenát končí, tak už mám připravený nějaký další sazenice, který do toho dám jo. a takhle z toho zámku dostanu až tři sklizně ročně. No, jo. Tak to je úžasný, no. to je pravda. Když se na tom No, když se to takhle naplánuje a počítá se s tím? Jo, tak... Je to nějaký, nějaká znalost hmm. toho, jak vlastně ty zeleniny fungují, co je s čím možný, a, a vlastně dá, dá se jako z malé plochy opravdu vypěstovat poměrně velké množství. No. A zanček ušetří spoustu námahy, že? spoustu času. Na, za to rytí, že? <laughs> <Na> to <ryčí. laughs> no, to jo. <laughs> Co, já už jsem taky přestal rýt zahrádku, takže to jsem si vždycky taky užil. No. Tak teď jsem o to, to spodnější. Se špinátem jsem teda ještě nezačal, ale už teď třeba na jaře jsme taky sklízeli uh, mango. To, dělal jsem to skoro jak tu špenátovou polivku. taky to bylo, bylo to uh, výborné a funguje to na spousta té zelení, právě přežije zimu vlastně i mrkev, že jsme taky třeba, třeba no. uh, sklízili na, na, jaře ještě. No. no. Tam je jedna věc, že to rytí, i to vlastně orání se primárně používalo pro odplevelení toho, mm -hmm. toho eh, záhonu. A když já mám i v té zahradě, i na tom poli vytrvalé plevely, tak s nimi musím nějakým způsobem naložit ještě předtím, než tohle to začnu dělat. Mm -hmm. Jo. To znamená, že na těch zahradách my používáme to, že to zakryjeme kartonem, třeba několika vrstvama kartonu, hmm. nebo dokonce se na to hodí nějaká neprůsvitná plachta hmm. a tím se ten plevel zabije. A může to být pír, může to být svlačec, může to být prostě nějaký šťavely. Žádná rostlina nepřežije nedost, jako absenci hmm. vlastně slunečního záření. Hmm. A letím já si to vyčistím od těch trvalých plevelů a potom už nakládám jenom s těma jednoletejma, který jsou jednoduchý, jo, protože jo, stačí, jo. když ohlídám, aby se mi nevysemenili. Mm -hmm. jo, jakmile někde prostě mi vykvete uh, lebeda nebo merlík, a tak se tam ty semena vysypou a budete tam mít miliony prostě malých uh, mm -hmm. plevílků. Ale když to ohlídáme a vy, vytrhneme to ještě předtím, než to, než to vykvetlo, tak se dá ta zahrada udržet poměrně čistá. Ja. No, je to hodně o praxi, evidentně, to je o zkušenostech s každým rokem člověk nabývá nové a nové mm -hmm. zkušenosti, že? Ale teď mě zajímá vaše zkušenost, vaše doporučení pro spousty zahrádkářů tady v Česku. Co permakultura a slimáci? Máte nějaký super tip? No, super tip je to mulčování kompostem mm -hmm. a udržování vlastně těch záhonů čistých od nějakých starých listů a tak. Protože slimáci nemají rádi suché, hrubé povrchy. Mm -hmm. Pod tím mulčem, právě pod tou slámou, nebo pod tím senem, nebo i pod těma kartonama se jim velmi dobře daří. To je no, jak právě. hotel pro slimáky. Mm -hmm. Ale když si opravdu vyčistíme ten, ten záhon tím, že ho za, za, zakryjeme a potom na to dáme ten kompost, tak vlastně po tom kompostu už ty slimáci tolik moc rádi nepolezou. Mhm. Nehledě na to, že ty rostliny budou mnohem zdravější a slimáci jsou likvidátoři spíš takových těch slabších kousků. Jo. No. Další věc je, že je potřeba nevytvářet ukryty pro slimáky. Mhm. To znamená všechny ohrádky záhonů, například, obruby, tak jsou úplně geniální, protože oni si tam přes den, když je svítí sluníčko a je horko a je sucho, tak si tam hezky zalezou a v, a v noci vylezou a najedí se na těch našich zeleninách. Jo. Takže vlastně eh, permakultura, jeden z principů permakultury je, že eh, optimalizujeme okraje ne. a my vlastně tím, že uděláme nějaký okraj na tom záhoně, ať je to dřevěný nebo kamenný, cokoliv, eh, tak vytvoříme ten okraj. Jo, my někde ty okraje vytváříme cíleně, protože chceme je tam mít, chceme, aby, protože tam se hromadí prostě výnos na těch okrajích. Ale tohle je případ, kdy se snažíme ty okraje úplně zrušit a mít opravdu jenom záhonky, a třeba štěpkou vysypané cestičky, aby tam nebyly ukryty mhm. pro slimáky. No a potom, když už teda opravdu je to špatný, tak. Se mi docela dobře osvědčuje vytvářet ty úkryty pro ty slimáky na těch záhonech cíleně. Že tam opravdu zaleju kus, když je hodně sucho, mm. tak zaleju kus dám na to prkno a oni tam nalezou pod to, protože je tam vlhko, a pak se tam lehce vyzbírají. Mm. No, to je pravda, že takový to večerní sbírání no. je ten jeden z těch. Jako... Nakonec. Jako je, je to tak, ale je pravda, že když jste na nějakým větším pozemku a podeří se vám tam vytvořit habitat pro různé drobné živočichy. jo, Když tam uděláte třeba jezírko, budou tam žáby, budou tam prostě nějaké ještěrky, budou tam ješci a tohle, tak se vám časem opravdu tam nastartuje ten ekosystém, a už s těma škůdcema fakt není takovej, taková potíž. Jo. Jsou lidi, kteří používají třeba na nějakých středně velkých pozemcích kolem těch já nevím, dvou, tři tisíc metrů čtverečních, tak používají e, indické běžce. To jsme taky měli. No. Kteří Bez... to vyberou, ale oni vyberou i ty brouky a to všechno v ostatní. Mm. Jo. Takže je to takový jako... E, a taky ho ne, je nemůžete mít na malém pozemku, protože jsou to běžci a potřebují běhat. Mm. Ale e, Myslím si, že, že opravdu je potřeba, že malou zahrádku prostě si opečujete vlastníma rukama, hol sbíráte a u těch větších pozemků se vždycky přimlouvám za to, aby tam byly vytvořeny prvky v té zahradě, který podpoří tu divočinu, jo? Ty, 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 přirozený pomocníky. Rozhodně nejsem příznivcem používání nějakých prostředků hubení slimáků, ať už jsou to ty granule nebo ty hlístice, protože zase je to nějaký zásah do toho ekosystému, jo? že nevíme, když vypustíme si na pozemek hlístice, tak to možná zahubí hlima slimáky, ale možná to zahubí ještě spoustu dalších e živočichů, který bychom tam vlastně v pohodě mohli mít a Jasně, to. Takže doporučení, kompost, na, po kterém tak neradi lezou, nebo je to vlastně suchý a není to úplně příjemný, Uh, a nebo tam udělat nějaké to místo, uh, které při, přikrýt něčím, a pak je tam, kam se nalezou, a pak je tam krásně vyzbírat. A udržovat ty záhonky vzáhunk. čistý. To znamená, že vám tam nebudou ležet žádný uh, listy odumírající na zemi, jo, aby neměly, protože když ta rostlina je zdravá a vy vlastně ji udržujete jako kousek nad zemí uh, čistých, čistej, jako živých prostě fotosyntetizujících listech, tak ty slimáci na to nemají. Jo, oni, oni vlastně pravděpodobně jdou po rostlinách, které mají menší množství cukru v těch listech. To znamená, že jsou slabší. U nás městě, že jako pro ně největší jako jsou sazeničky líní. No, protože dýně strašně nemají rády přesazování. jo. Tím, že přesadíte dýně, tak ji hodně oslabíte. To znamená, že dýně je nejlepší sázet jako semínko přímo na místo. jo. Třeba pod nějakou sklenici nebo jo, pod nějaký eh, ochranu, aby se to tam zahřívalo. Eh, ale vlastně předpěstovávat dýně eh, je obtížný, protože, protože tě. A, nebo je musíte sázet opravdu jako malinkatý, když jsou ještě, jo. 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 A nebo jich mít hodně, hodně, hodně. <laughs> a počítat s přirozenou ztrátou. A počítat ztrácou, s přirozenou jo. ztrátou. No, ty, tak to je taky typ. Dobře, e, povězte ještě mi, kdybych jsem zahrádkář z, z tradičních, chtěl bych teda začít s permakulturou. Je to vůbec jednoduchý, nebo kde bych měl začít, kde bych si měl získat nějaké informace? Je to velmi jednoduchý. Je to permakultura, mně se na ní líbí to, že vlastně je na, na, na nějaký aplikace těch technik, je velmi jednoduchá, ale když se do ní ponoříte, tak zjistíte, že je to celý vesmír a můžete neko, nekonečně zkoumat. Doporučuji určitě, tady u nás vyšla kniha Zahrada Gáji od Tobyho Hemenveje, která je velmi čtivá, srozumitelná. Akorát u všech knih, které jsou vlastně napsané zahraničníma autorama, tak já vždycky upozorňuji na to, dávejte si pozor, že ten člověk žil v jiném prostředí. Takže je potřeba některé ty věci, ty principy jsou stejný všude. Ale některé ty detaily fungují tady u nás jinak, protože máme prostě takový klima, jaký máme. Jo? A takové podmínky. Takže to by hemenvej zahrada Gáji potom odbyla molisná. Existuje úvod do permakultury, který je částečně český, částečně hmm. slovenský. Zase uvidíte tam věci jako banánové kolo tak to tady asi pěstovat nebudeme banány, ale můžeme přemýšlet o tom, o tom principu a vlastně zkusit nahradit ty rostliny, které tam jsou našima rostlinama, které mají podobné ne, nároky. Ne, ne. Jo? Takže je potřeba k tomu přistupovat tím tím způsobem. Já vím, že je spousta lidí, kteří to vezmou do ruky a řeknou si, no to je nesmysl, to prostě, um, to, sem, to, to to nebude fungovat Jasně. tady. Jo? Ale jde o ty pochopit ty principy. Ano, určitě jde, jde o to pochopit ty principy. A kde konkrétně e, diváci, posluchači najdou vás? Mě najdou na e, stránkách Českého permakulturního institutu, je to www.cpi.cz V současné době jsem v takové jako přechodové fázi, protože jsem e, dělala nějaké projekty, které dodělávám, teď rozjíždím něco nového. a ale můžou se tam podívat, jsou tam nějaký články a jsou tam hlavně vypsané kurzy, to je hlavně jako vlastně takový hub pro, pro, pro kurzy, snažíme se Taky je to úplně na začátku. Já se snažím zvát i další lidi, kteří mají zkušenosti třeba větší z nějakých jiných oborech. Jako teď budeme mít třeba kurz s Adelou Hrubou, která dělala děti v permakultuře, takže ona se specializuje na ty děti. Tak, takhle se snažíme to nějak jako rozvíjet. No, a určitě doporučuju komukoliv, kdo má zájem o permakulturu, tak se podívat na stránky permakultury.cs, což je spolek, je to neziskovka, která jejíž hlavním cílem je vlastně propagace permakultury tady u nás, najdete tam spoustu zajímavých akcí a i seznam třeba designérů na, v té vaší oblasti. No. Nebo vlastně jak jo, ta komunita permakulturně je živá, je aktivní, kolik toho vlastně vyděláte a snažíte se, se tohleto šířit je to, to povědomí já, o těch Já principál. myslím, že pomaličku to začíná být tady v povědomí, trošku opravdu bojujeme s tím, že ta představa je, že to je úplnej binec na zahradě. Jo. A myslím, že je to trošku škoda, jo, protože jako příroda nezná binec. To my děláme, nepořádek. A ta zahrada může opravdu vypadat buď to totálně džungloidně a nebo totálně upraveně a nebo něco mezi tím, podle toho, jak si to zařídíte nebo jak to chcete, ale to důležité je, že dodržíte ty principy, jo, že ty věci jsou propojený, že to spolu jako je, žije v harmonii jednotlivý ty hmm. složky toho protože to si myslím, že je něco, co nám chybí i v zahrádkaření, i v tom zemědělství, je nějaký jako pohled zhora na to, jaký, jaký, je ten kontext, jak, jak tam ty věci jako patří, jak ty věci mají být propojený, jak si ulehčíme práci. Že to další věc, je permakultura vlastně vznikla nějaká představa, že to je bez práce. Tak to není žádná zahrada, není bez práce. Jo, každá zahrada je spousta práce. Hmm. když chcete tam něco opravdu vypěstovat, ale ten cíl je, abychom nedělali zbytečnou práci. Jo, třeba to rytí je úplně zbytečná hmm. práce, destruktivní vlastně, jo, ale jsou i další věci, které jo, že přemýšlíme o tom, aby jsme nechodili zbytečné kroky na té farmě třeba, jo, jo aby jsme nedělali prostě nějaký zbytečný úkony. A to je právě ten pohled z hora. Hmm. No. Takže tohle, tohle se snažím předávat lidem v těch kurzech permakulturního designu, aby trošičku odstoupili a vlastně se podívali na to, jak ten celek bude fungovat a potom teprve začali řešit ty detaily. Moc hezký, moc hezký. Ještě něco, co byste na závěr uh, ráda vzkázala divákům, posluchačům? Já bych asi vzkázala, abyste se nebáli a rozhodně se do permakultury aspoň trošičku jako namočili, protože je to úžasná věc a je to velký dobrodružství. Říká Denisa Tomášková z Permakulturního institutu. Děkuji za rozhovor. Děkuji taky.